Vítáme vás, vážení diváci, u dalšího dílu Zvířecí reportáž. Máme pro vás 5 nových novinek. Ta první je, že jsme objevili zebru v džungli, která umí cvičit na kruhách a různé veletoče. U ní stojí naše reportérka Lenka Semínková, která vám o tom řekne víc. Takže dobrý den, takže já vám představím tu nejlepší zebru. Takže já vám představím tu nejlepší zebru světa. Takže podívejte, co všechno umí. Umí se houpat divně. A jo, vidíte, ještě se dostali, tahle zebra je fakt jedinečná. No vidíte, tato zebra udělá různé vyletoče, takže se s ní můžete když tak vyfotit. Takže já prosím, aby zase naše paní Lída, což znamená reportérka, takže že my jsme se vrátili. Mám pro vás druhou novinu z pěti. Našel se pašovatel zkaženého žrádla pro gazely a kvůli němu padlo více jak 10 000 gazel a už nemáme žádnou, musíme se pro ní vypravit, teda ne já, někdo jiný. A u tohoto činu stojí Baruška Šachová, která vám také řekne moc. Baruško, prosím. Tak, třetí novinka je, že jsme objevili strom, který s větvemi, který roste jenom pouze na jednu stranu. A u toho stojí Drahuška Šišková a řekne vám víc. Drahuško, prosím. Tento strom má opravdu výšku na jedné. Já se usupám, ale tyhle větve vypadá jako na tu díru tady a ještě ta je druhá díra. Pozor. Takže teď se zase spojíme s Lívou. Čtvrtá novinka. Našli jsme žabí královnu, která dokáže mluvit, a u ní stojí Karla Gottwaldová. Karlo, prosím tě, řekni nám o ní víc. Já vás zdravím, jsem Karla. Vidíte tuto žavý královnu, co opravdu mluví? To bych řekl, že opravdu mluvím. No vidíte, a jak se teda jmenuješ, když můžeš mluvit? Paní Žavincová z žavýho království číslo 16. No tak vidíte, že to je pravda. Takže teď se zase koukneme do spod, jak krásně stojí na tom kamínku, že je to božské. Tak teď se zase spojíme s Lídou. Vážení diváci, máme před sebou pátou zprávu našeho vysílání. Našli jsme nejstarší strom světa, do kterého listonoši, nějaký bídní, házejí dopisy, které nechtěli doručit. Tam stojí naše reportérka Lucy Čangová. Řekni nám o tom víc. Prosím, Lucy. Ty listonoši jsou tak smradi. Ty se házejí do té díry. Sami dopisy, které jsou asi nedoručitelné bez známky. Takže vidíte, jak je to pokácené. Tady, že to padá. Vidíte to? A teďkon... Pozor na lák. A teďkon dívejte na ten krásný, na tu krásnou dotěl strálu, že je to tak vlastné, ale tady nám házejí listonoši a rysy, takže to bylo mě místo fojně, co nám je pana. Jakože jsem to místo. Pane Zmetku, jste zmetek, opravdu, že jsme.
nashledanou, zítra, zítra se vám vlastně spojíme, ale teď s Lídou se spojíme. No. Děkujeme vám, že při našem vysílání jste a budete. Prosím vás, to je konec našeho vysílání. Nashledanou, dobrý večer. Nashle později.